Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z. S dalším dílem ze hry Total War Warhammer z našeho Let's Play za bestie. Dlouho, předlouho tomu bylo, co byl poslední díl. Hold, není na to místo na všechno. Je toho spousta, spousta sérií, spousta her. A strašně málo času. Takže hold, některé série tím trpí. Ale to jsou série, které už toho mají hodně za sebou. Takže s nimi to snad brzy zakončíme, podobně jako jsme zakončili Zelenokošce, tak také bestie asi, nevím, možná brzo ukončíme, protože tak nějak jako mapy je tady ještě dost, dalejte se, mapy je tady ještě, jako můžeme hrát dost, ale je to furt dokola, se mi to zdá, furt prostě bojujeme, furt prostě jako jedeme za, je to taky jako, nevím, ty bestie jako, jo, máte nějaký armády, jedete, zničíte, jedete dál, zničíte, postrádám tam nějakou, něco tam postrádám, je to takový monotónní strašně, nevím. No, budeme zabírat Brokel, samozřejmě, počkej, jak jsme na tom se zdravím teďka. Hoši, nechci stavět, chci se podívat, jak jste na tom, jestli máte ještě bebíčko, anebo už jste vyléčený, ale počkáme možná nějaký, no. Kdo je víc zraněný? Malagor by to chtěl vyléčit. A Kazrak je vyléčený. Aha, se léčí. Si říkám, že bych jako s jednou armádou třeba zaútočil už. Aby jsme to obléhali a se druhou armádou se léčil. No problém je, že jsou tak obě lehce pocuchaný. Takže by to spíš potřeboval obě vyléčit. Samozřejmě tady ta možnost, že bych je mohl jako proházet ty armády. Ale počkej, no teď stejně nic nevyřeším, protože nemám pohyb, takže musím odkliknout kolo. Jo, že bych je proházel, jednu bych udělal tu zraněnou, jednu bych udělal tu v pohodě. A vznikly tady povstalci, to jsem si říkal, že tam je minus 99. Poslušnost, že by to asi, že se to asi stane. Helejte se, olupíme je o cennosti, plus 1000 přízeň. Nemáme příliš mnoho peněz, příjmů, takže se to bude hodit. Nákaza chaosu, myslím, že nákaza chaosu je tady docela víc než dobrá. Kolik je tady procent? 69%. Jsme 69% chaosáci. Já jenom furt nechápu, proč bojujeme s těma chaosákama tady. Protože to je to právě, co si myslím, že jsou jakby naši spojenci, ne? My brázdíme zemi tady lidí. A rozšiřujeme nákazu chaosu. Jo, my ji rozšiřujeme prostě. Díky nám tady vzniklo, a nejenom taky díky nám, ale hlavně díky nám, tady vzniklo 69% nákazy chaosu. Ta nákaza prostě nějakým způsobem jim ubližuje, těm lidem, a vadí jim a má na ně nějaký negativní účinky. Samozřejmě i v rámci toho, té poslušnosti, díky tomu teda, že tady ta vysoká nákaza, vznikne povstání v podobě tady těch zbouřenců chaosu. Takže jsou to vlastně naši spojenci, protože díky nám oni vznikli. Proč sakra s nima jsem ve válce? To nedává smysl. Jasně, ta hra bere jako zbouřence, bere jako nějakou neutrální frakci, se kterou může válčit každý. Já to beru prostě, ale z hlediska toho jako lore, z hlediska toho příběhu prostě to se bude muset prvé vypořádat s nima. A pak budeme moc, kde je víc zraněnej? No teď otázka, no, to by mě zajímalo, jestli to město se zapojí do boje. Šajže! Tak jdeme na to. Dobře, automaticky to vyřeším. Ale nezapojilo. Mě zajímalo, jaký jsou tam pravidla pro to zapojování do té. Když je tam víc frakcí než jedna. Lidem jsem pomohl teďka. Ale doplníme ztráty. 565, ale nechci přijít o zuřivost, takže 565 doplníme ztráty. Karn byl zabit v bitvě, výborně. Máme praporec, běsnící standarta.
Andreas, to je nějaký artilérní Andreas. 4 možíře. To je pekelná raketa. Ježiš, jak se to jmenuje? Varhany se to jmenuje? Varhany ne, to byly s puškama, ne? Jak Katiuša tohle. Si říkám, jestli útočit nebo neútočit. Já potřebuji ještě léčit. Ale tady to jsme docela vylečili. Je zajímavé, že to byly 4% a jako vylečili to docela dost. No uvidíme, co on chystá. Já se tady hodím do skrytého tábora a uvidíme, co on chystá. A jednoduchý. Nebudeme to nějak hrotit teďka. Hele, Kazraku. Ty spray něco dostal. Věstnící standardu, tak už to máš. Tak to je fajn. Děsivá maska. Zbroj štěstěny, ty máš dobrý věci, hele, to by nic měnit nebudu, se v tom tady nebudu. Háde, co ty háde, háde. Jezdecké zvíře, ty můžeš mít taky jezdecké zvíře. To je všechno obsazený tady, to je taky všechno obsazený. Tady, hele, můžeš si vzít místo ječící čepele, ale to je kouzelný, on je spíš kouzelný, on by potřeboval něco. Magická ochrana, ne, něco jakože na podpoření magie, jako aby měl. Ty máš zbroj 3, obrana proti zbroji blízká. Fyzická odolnost. K čemu je fyzická odolnost? To tady někde napsaný? Není to tady napsaný. Proč by to tam mělo být napsaný, že jo? To je samozřejmě. Tak a ze zbraní schopnosti mučitelský meč. Dosah působí jenom 40 metrů. To je jako pasivní vlastnost, nebo je to aktivní? Jakože kletbo, to vypadá, že je to jako aktivní, že ji může seslat, ale teoreticky teoreticky by to mohlo být i pasivní, že to prostě má v ruce ten meč a tím to působí na ty okolní jednotky. Ještě se podívám spíš. Já mám jenom Malogora vlastně už, jenom. Mám jenom 3 ty. No, máme ženou obsazení, kašlem na to. Jdem dál, podíváme se, co tady je Andreas. Hele, Andreas jede. Andreas se na to cítí, Andreas jede do města. To jsem taky mohl předpokládat, že pojede do města, že? Ach jo. Válečná smyčka byla odhalena, nekecej. Teď se to bude krapet blbě dobývat. Akamfova. Ne, to jsem nechtěl. Tohle jsem chtěl. Kdo tam bude útočit na to město? Asi Kazrak, ne? Má větší armádu, jasně. Takže ty jdi, musíme vás nechat ale u sebe, protože kdyby náhodou se objevila někde ještě nějaká armáda, tak abyste hoši bojovali spolu. Tak. Jdeme. Takhle je to docela blbý. Já mám takový pocit, že budu čekat. Můžeme stavět. Až do Aleluja třeba. Budeme pokračovat v obléhání. Kolik tam máme kol? 17 kol. Jemu se to začne hezky snižovat. Pokud na mě nepošli nějaký armády, tak jsme v klidu, a i kdyby poslal, tak jsme v klidu. Takže můžeme. Temný měsíc, helejte se, temný měsíc. Ty kráso. Co si vybereme? Růz hordy, a to se mi nelíbí. Zraněný jednotky máme už uzdravený, to je v pohodě. Pohybový dosah, to nepotřebuju. Bestiální sklony, hele, minus 50% pohyb, to je v pohodě. Síla zbraní, to je dobrý. Verbovat nebudu, takže bestiální sklony. Jak dlouho je to? Na 5 kol? Na 3 kola? Že ne to na 3 kola? 2 kola? 2 kola? 2 kola? Bestiální sklony. Teď otázka, jestli zautočit s bestiálníma sklonama, no? To je... Bude masakr ale strašnej. Proti těm moždířům a proti těm... Co má ta obrana toho brokelu? No, další moždíře, no. To je 6 moždířů, ty králu. Ne, potřebuji trošku podsuchat, chlapce. My bychom totiž utočili s tímhle,
pěchotou hlavně. My máme pěchotu prostě, my nemáme žádný ty bestiální nebo ty obrovský nestvůrný jednotky, my máme pěchotu. Což je trošku nešikovné. Pěchoty bych se měl zbavit brzo. Nebo spíš měl bych to nějak jako zredukovat asi úplně. Řekněme pospojovat. Pospojovat ty jednotky, až budou zraněný, a naverbovat úplně nové jednotky. Protože jsme se trošku zasekli v téhle takový jakože základní armádě. No. Nevím. No, jdeme dál, pokračujeme v obléhání. Ale agent. Já úplně asi nepotřebuju jejich kapitulaci, ale potřebuju spíš obranné spojenectví. Se zelenýma kůžema. Ale to jako proč ne, zruší to už vždycky, mě neohrožujou nějak. Ono by se jim pak dělo začít snižovat trošku zdravíčko, ne? Když budou to... Když je budeme oblíhat krape dlouho. Co chce zase Vorgas? Vojenské spojenectví, ty vole, tak to jdi do háje už. Nehroď to zase, jo Vorgazi, nehroď to. Kdo má schopnost? Hád, dobře. Háde. Co ti dáme? Ronald vůči střelám, to je koliká ta 25. úroveň, ty bláho, kolik ty máš úroveň? 9, aha, vidíš to. Úhyb. Pasivní schopnost úhyb, zrychlení, Hejno zkázy. 100 metrů. Kam? Proti mnoha protivníkům, to je dobrý, hejno zkázy. Zvyšuje magické rezervy. Ale to není špatný. Máme, ať má víc magických rezerv. Tak. Tady je nějaký sraz. Ale to je zajímavé. Za uzavření spojenství se nám snižuje bestiální zuřivost. Malagor má teda už pěkně nízkou bestiální zuřivost. Kazrakovi taky tak nějak jako klesá. Nebo se drží na nule, to je dobrý. No to tady máme poslední stádo, takový zbytek. No, a já si myslím, že jo. Hele, 15 tisíc, jo. Máme 15 tisíc, můžeme udělat tohle. Super, nemyslím, že by to bylo nějak jako zásadně nutný. Hele, to se hodí, ale to se mělo hodit předtím. Člověk si celou dobu říká, tak ničemu to nepotřebuju, takhle nehraju za besty. Ach jo, tak jo. A proč ne? Neolizuj ropuchu. Máme olizovat bestiální zuřivost minus 3. Nově naverbované, to nechci verbovat teďka, nemám peníze na to stejně. Takže jdem dál. 9 kol. Jak to vypadá s tou jeho armádou? Zajímavý, že za to... Počkej. To teprve dělám tohle s tou akcí, dělám podruhý. A u těch... U koho to bylo, sakryš? Já jsem to dělal s elfama, jsem to takhle udělal. Armáda? Nebo kdo tam je? Tak... Těm to začalo snižovat těm obráncům život. Zajímavé. Bych mohl postavit další ty, že jo, mezi tím. Já tam nevidím na ten útok. Takhle. Můžeme postavit ještě jedno beranidlo a jedem, protože tam budou dvě brány, ne? Bývaj. Šup.
No jasně, dvě brány, tak ať hezky rozdělíme síly. Máme jich dost. Postavíme další věž třeba. Pokračovat v obléhání. Jsou na tom obránci jsou furt v klidu, ty bláho. Jo, tady, tady, jasně, počet kol do vyčerpání zásob, dvě kola, ještě pak začne posádka, jasně, super, super. Krapet, nudná epizoda, ale... Ale! To jsou dvě armády? Odhalený pokus o přepadení. Oni zavolali... Růzor, to by bylo fajn. Oni zavolali kavalérii. Bestiální sklony. Mě by jenom zajímalo, jestli to byly dvě armády, jestli jsem viděl dobře a byly to dvě armády, nebo to byla jedna armáda. A teď by mě zajímalo, že jestliže my tady setrváme, jestliže tady setrváme a řekněme dáme do skrytého tábora Malagora. Jestli, když na nás zautočí, jestli tam budou bojovat i obránci Ulrika, protože to je jiná frakce, to je armáda jiný frakce. To by mě fakt zajímalo, tyjo, helejte se, já... Protože my máme dvě možnosti, buď to zdrhnout, zase někam třeba semhle, a schovat se do skrytého tábora, a nebo to vyzkoušet. Bestie, přepisuju bestie, jo, přepisuju. To by bylo nemilé, kdybych přepsal si jiný save. A vyzkoušet, co to udělá, mě fakt zajímalo. A přinejmenším si to nahrajeme, protože... jestli tohle dopadne blbě, tak... A nebo to bude konec bestý. dvě armády, do prkínka. Já jsem to tušil. Dostávají slušné ztráty. Hele, teď se co kdybychom my na ně zaútočili přepadením? Ty vole, já si tady koloním, co normálně. Ty vole, těch velkých mečů. Přerušíme obléhání, ne. Dá se to? Kurňa, kde to je? Jak se ruší oblíhání? A i když oni už... Počkej, a když zaútočíme? Tak tam bude jenom jedna armáda. To je hezký... Kazraku, ale jak se ruší obléhání, to jsi mi neřekl ještě. Možná musíme... Musíme zrušit obléhání, takhle. Jsem si, že ho to normálně bude jenom odsunout od toho. Zrovna když mu začaly ztráty, tak rušíme obléhání, jo. To je krásný. Tak a my se teda ale posuneme... Počkej, to bude ovládá. Kazraku, ty budeš útočit, Malagor tě bude podporovat. Jseš tam? Máme přepadový. Máme to uložený, jako já... Tohle se spíš tak jako testu vody. A není to přepadení. To je normální bitva, což se mi nelíbí.
Ale jo, útočí tam jenom tyhle sty. No, my tohle asi krapet prohrajeme. Protože jsem doufal, že by to mohlo být přepadení. A hle, ono není. My si budeme útočit, tak to rozhodně... Rozhodně prohrajeme. To bude zajímavé. Největší střetnutí bestií zatím. Uvidíme. Uvidíme, třeba to bude konec. Hold. Já jsem čekal, no, že tím, jak tam dlouho oblíhám to sídlo, že dám čas buď té samé frakci nebo jiným, jako tady Middenheimu, aby sebrali síly a vytáhli proti mně. Nečekal jsem teda, že to budou dvě armády plný, dvě armády. Myslím, že to bude tak jedna, možná jedna a půl maximálně. Trošku mě zklamalo, že teďka nevyšlo přepadení teda. A jako je nemilé. To mohlo vyjít, kdyby to vyšlo, tak je to teda stokrát lepší. Mě by zajímalo, jestli to... Já mám takovou teorii, jo. Protože... Ta mapa přepadení je výrazně menší. Je výrazně menší, než mapa tahle. Takováhle klasická. Na tu mapu přepadení se vejde... Ta jedna plná armáda. Jo. Možná se tam vejde ještě něco, jakoby navíc. Ale dvě armády, dvě plné armády. Pistolníci. Dvě plné armády se tam myslím, že nevejdou. To se jako obávám, že asi jako úplně ne. Naše smečka, nebo naše stádo, tady zbytek, úplně nevím, jako co s tím budeme dělat. Naši katapultníci. Budu muset asi tady být. No, otázka je, jestli na ně zaútočit nebo se bránit, že jo? Ono zase na druhou stranu bestie nejsou zrovna jako určený na obranu, si myslím. Armáda nebo frakce. Takže dost možná bychom mohli vyrazit vstříc nepříteli. Což bude teda zajímavá sebevražda, ale mohli bychom to vzít lesíkem asi třeba, říkám, takhle. Tak, nějaké ty lučišníky, tady střelci krve a ungorští nájezdníci, stará známá banda. Beastman! No, Beastman, helejte se, já vás dám jinak trošku, Beastman. Já jsem si nevšiml, jestli on tam má nějaký... ty hnusný katapulty nebo tyhle ty srandy. Přestaňte řvát tady, kdo to řve furt? Minotauři. Ach jo. Skupina jedna. Kdo to... Bestigoři. Ticho, hele, ticho. Znervozňuj. Jako, to je hrozný. Člověk se tady nemůže soustředit vůbec na nic. Ne, vezmeme... kde máme naše... Falkovou smečku a... Kdo to je? Demonští pesani. Proč? Proč se mi označila celá armáda? Pro boha.
Já přemýšlím o rozdělení armády. To je sice úplně nejhorší věc, kterou můžete často udělat. Ale... ta umělá inteligence tady to občas úplně nezvládá. Dáme spíš ty naše elitní jednotky dáme... ty naše elitní jednotky dáme spíš do zády. Že oni nepočítají s útokem dalších jednotek, nebo nepřipravují se na to úplně, že by někde přišly další jednotky. Tak. Máme Kazraka. Kazrak půjde ve středu samozřejmě. Samozřejmě. Tak. Hoši. Co tady? Dostřelíte tam? Ne. Ještě vás musím posunout. A kle. No to je krásný. Vy jste moje katapulty hezký. No. Co s tím zbytkem tady? Tak, to bychom měli jednu armádu. Druhá armáda nám přijde brzy. On tam má nějaký ty... On tady nemá žádný ty. Ne, má tady. Možíře. Jeden regi... Dva. Dobrý. Zahájíme bitvu. A... Palte. Jsou teda dobrý borci, že to hodí tak daleko. Ale mrkejte na to. Ty vole, to letí. A padá to přesně mezi... Tak, kde máme tady naše posily hezky? Posuňte se, pánové, musíme vjet. Teď vůbec nevidím na ty záložky. Oni se nějak přesunou, my počkáme, uvidíme, co udělají, anebo spíš nepočkáme, protože tamhle jim jde druhá armáda. Takže se vydáváme. Naše jízda se přesunula doleva, kam se přesunuli i všechny jeho hrdinové. Tady je jeho jízda, což není úplně ideální proti té naší pěchotě. Zkuste se zaměřit na tu pěchotu, na ty velký meče. Ty jsou taky semknutý, ty regimenty. Já se potřebuji ale prvé podívat, co vlastně, já už jsem to úplně zapomněl, co máme my za ty kouzla. Potřebuji kouzla na... Posílení, tohle je na posílení spojence, fyzická odolnost, tohle jsou kouzla bojový, tohle je na něj, jasně, to je na něj a to je na ostatní, dobře. Tohle je buff a tohle je buff, tohle jsou bojový kouzla proti mnoha protivníkům. A jasně, dobře. Tak... Hoši, ale vy se možná natočte asi takhle. Vy se posuňte, vy jste jízda. Tam budete dříve. Možná vezmeme i tohodle. Bude potřeba. Tak, jak to tady vypadá? Budeme zatím házet šutry. Ty možíře mě příliš neohrožujou. Evidentně mu nevadí, že tam má ty jednotky celkem v háji. No, krásně to. Tak, tady to... je to v klidu. Ty možíře se příliš netrefují. Ty naše šutry taky úplně ne. On to bude mega dlouhá epizoda, což se mi úplně nelíbí, ale budíš.
A má pár zásahů. Dobře, už se zastřelil, to už není sranda. To už není sranda. Co tady jsou? Pistolníci, že jo? Průkopníci, pistolníci. To mě trošku trápí teda. Úplně se nelíbí. Zkusíme pocuchat i tuhle z toho. Tak, já potřebuji tady ale sformovat tuhle armádu hlavně teďka. Malagore, ty se taky potřebuješ přesunout. Máme ještě nějakou munici? Máme munici. Máme munice, že můžeme střílet. Tak, všichni mají rozkazy, všichni se pohybujou, všichni se rozmisťujou. To bude zajímavá bitva tohle. Co je vzadu? Vzadu jsou další moždíře. Zatím my jsme, myslím, že udělali daleko více. Oni jsou v tom, oni jsou, ne. Jaký blbý pozici tam. Ou. Hledajte se, to už začíná být trošku nesmysl tohleto. Ty jeho, Tak. Co to tady je? Tady jsou střelci z pušek, co? Předtím. Ty krávo, to bude masakr. To bude hrozný masakr. Tento tady má rozmístěný. A šajt. Uděláme rychlej nájezd s jízdou. Tady na levý křídlo. Co je tady? Průkopníci zase. Má dobře rozmístěný parchant. No na velký meče úplně by nebylo ideální útočit těma minotaurama. To zase jako asi úplně ne. A střelce z pušek asi taky úplně ne. Šermíře. Jsou zraněný všichni. Ty kráso, na co tady s vámi zautočím? Je taky pobitý všechno, jízda mi ujede, střelci mě postřílej, velký meče jsou ideální proti těm minotaurům. To je prekérní situace, helejte se, rozdáme rozkazy a ono to nějak dopadne. Že jo, já si myslím. Vy si udržujte distanční a zautočte třeba na ty velký meče. Tak. Vás pošlu v druhé fázi. Fuck, ty střelci, ty jsou docela nechutný. Odolnost, fyzická odolnost. Tak. Počkej, dopustíme, ona to docela zlobí. Sešli to a sešli i tohle. Zautočte. Těch střeleckých jednotek je tady příliš, to mě trápí. Ach jo. Tak, zautočte na tohle třeba. Tak. Zautočte. Tak. Zautočte. Zautočíme sem, hleď. Auč. Palte. Vlezte jim dozad. Šup. Palte na ty střelce. Posil se.
Jednotky už nám zdrhají. Ty střelecký regimenty umístěny vepředu, ty byly docela nechutný. Kazraku, do boje! Musíme sformovat naše zraněné jednotky. A hlavně musím zjistit, kde mají ty velitele svý. To je teďka trošku zásadní. Tady mají. Hele, Borise. Kazraku, jdi na Borise! Kde mám Malagora? Malagora je až tady někde. Vyšlete posily. Těch puškařů, kolik mají? A jak je měli rozmístěný? Bez šance. Ne, tohle jsem chtěl. Ježíš, Kazraka tam združuje Helmut nějakej. Zautočte na ně. Co vy tady? Bojte. Kde máme Kazraka? Kazraku, zabíjej ty jejich hrdiny. Pravý křídlo je v hajzlu. Přištíme takhle. Hele, vy zautočte, sakra, tam oni stojí zase, oni prostě zase stojí. To je geniální tohle. Oni se nechávají se střílet po sobě. No, to řvaní vám jde dobře, bestie, ale ještě aby vám šlo to bojování. Vidíte ty moždíře. Zautočte na moždíře, i když nás teďka příliš netrápěj. Nevadí, zapte tyhle. Ne, zapte tyhle. Kde je Kazrak? Kazraku, kde seš? Co tam děláš? Máš bojovat tady s tímhle. Kde máme Malagora? Malagore. Ne, to je Sruj, Malagor. Tady je Malagor. Malagore? Malagor se tady fláká. To je neskutečný. Sformujte se naše regimenty rozpadlé. Kazrak bojuje krásně. My jsme to probili, ty bláho. Jak je to možný? My jsme se probili skrz. A to jsme neměli. Nechápu. S tím příšerným velením. Jaký měli ty moje jednotky? Je skutečně zázrakem, že se nám podařilo zvítězit. Malagore, ty jsi tam teda dlouho stál jenom a nic nedělal. Dobrý, ale sešleme nějaký kouzla ještě, můžeme. Co kdybyste ho pocuchali, toho hrdinu. Ještě. Ale vy jste přežili, démončí pesení Falko a Smečka. Vy jste skoro asi nic nedělali, co? Jaký pocit. Jak člověk nesleduje furt ty jednotky, tak oni tam zůstanou stát a nic nedělají. Hele, máte ještě nějakou munici? Co byste mohli třeba pálit na ně? Co? Ne? Vidíte? Ne, dobrý. Toho hrdinu ještě bych ale docela rád. Kde je? Tady ho.
Tady ho kosej. To bych rád zabil. Šup. Ale nemůžu ho označit. 1100. Docela vražděj. Posuneme časem. 40 minut. Oh. Aspoň teda po dlouhé době čekání na díl bestý, celkem dlouhý díl, to nestihneme, to nemůžeme stihnout. Zablokujte ho, podražte mu nohy, hoďte mu tam klacek. 400, 300, 300, dělejte, jo, šup. Aha. Super, Pyrrhovo vítězství, no. Ale lepší Pyrrhovo vítězství než Pyrrhova prohra. Kdyby takový něco bylo. Kolik jsme toho měli, tyjo? 2800 a on měl 2000. My jsme ztratili 1200, skoro 1300, on ztratil všechno skoro. On měl spousta těch pistolů, spousta jich neměl, no, střelci z bušek. No, měl tam asi 6 regimentů, tam myslím, že bylo daných dole, ale ty jezdci taky. On je nevyužíval zrovna úplně dobře. To je to hraní na normál, jako kdybych hrál na nějakou vyšší obtížnost, tak bych neměl šanci, si myslím. Střelci jsou absolutně zabitý u bestií. Jak jsou střelci skvělí v rámci elfů, tak jsou střelci špatní v rámci bestií. To je katastrofální. Je úplně vidět moje neschopnost kontrolovat tyhle velké armády. Když se podíváte, tak 0 zabitých, 1 zabitý. 5 zabitých a tak střelci beru, ty to nezvládají, jo, ale 2 regimenty absolutně nevyužitý. Tady 2 regimenty, nebo 2, 3, 4, 5, 6 regimentů úplně zneužitých, nebo 7. Tyjo, cože? Oni zabili 107 lidí a nestratili nic. What the fuck? Co to je za regiment tohle? Když zase do půl hodiny nahrává. Proto nemám rád bestie, protože já nevím, z nějakého důvodu, když hraju za bestie a za lidi, tak se to po té bitvě tak neskutečně dlouho nahrává. Rage. Kazarak jenom 38, 39 teda. 169 minotauři, what the f... Cože? Ha! 81, tíhlenský pitomí ungoři. Styďte se, goři. Hele, pesani docela bojovali. A to, že jsem je tam nechal úplně o samotě. Zajímavé. Konečně, ty bláho, konečně. Na palici tohle nahrávání. Nefunguje vůbec. No podívejte, no, jsem to říkal, 4 regimenty, 7 regimentů dohromady. Tady průkopníci a pistolníci, 3 a 1, takže měli 5 a 1, a ještě měli kušníky. A těch velkých mečů kolik měli, to měli vyhrát. Jestliže máte takovouhle armádu za lidi, tak proti takovýhle armádě za bestie to musíte vyhrát. Tady se projevuje tam nižší obtížnost, nebo hraju na normál, no, takže se projevuje ta obtížnost. Ale podle mě jakoby, máme tohle, podle mě ta obtížnost té kampaně za bestie je lehká, i když hrajete za normál. Miliarda nových věcí. My se budeme muset ti stáhnout. Ne, já budu asi muset spojit ty jednotky, protože bych o ně jinak přišel. Ne, budu muset spojit, já to budu muset tady napsat. Ne, víte co, já to udělám příště. To je už je dlouhý strašně moc, to se mi nelíbí tohle už. To je moc dlouhý, uděláme to příště. Kdy bude další díl? Nevím. Abyste se neptali zase. Nevím. Jak to vyjde, jak bude chuť, jak bude čas. Je to různý, je to těžké. Tady je ten druhý zbytek armády, tady je tenhle z toho. Tady s Kazarakem pospojujeme nějaký regimenty, já si napíšu vaše jména, abyste o ně nepřišli a pak naverbujeme nový, ale jak to pospojujeme, tak dorazíme tohle, protože ten tu už má fakt za pár. No a s Malogorem se musíme posunout zase k němu, abychom byli všichni u sebe. Tady to, ježiš, ty koňáci to dostali. Koňáci a poníci to dostali. A pěchota smrti to dostala, ty krásu. Znesvěcovatelé svatyní.
Ale ty minotauři, ty znetvoření pišáci, ty bojovali udatně. Nebo to byli pobořící býci? Teď nevím. Nevím. Nepodíval jsem se, zapomněl jsem na to. Já se snažím už utíct z téhle epizody, už je to moc dlouhý. A co s Brokelem, ale to uvidíme. To uvidíme všechno příště. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer z našeho Let's Play za bestie. A my se uvidíme zase příště. Tak čau.